jsem. Mám pustit dovnitř lidi z města, klidně to udělám, ale proměň všechny zpátky. Hodláš se mi předvést? Tak tedy zatáhni za tu páku a otevři bránu městu. Splni slib daný tvým předkem. Pacifiko, dceruško, i hned s tím přestaň. Nemůžeme lidem dovolit, aby sem přišli. Musíme si uhlídat pověst. A teď se pojď schovat. Je tu dost sendvičů a vzduchu pro tebe, mne i komorníka na celý týden. Komorníka potom sníme. Chceš mě snad neposlechnout? Cinky-linky-linky, pokazil se zvonek? Pokazil se jméno naší rodiny, ale já to napravím. Hleďte, hleďte. Ano, ano, už je to tady. Mé srdce kdysi dubově tvrdé měkne, jako by bylo březové, či tak nějak. Pacifiko, nejsi stejná jako ostatní Norsvestovi. Dosáhl jsem dřevorubecké spravedlnosti. Jo, paráda! Jo. Dobré nebe, ta lůza. A jsou všude. Tak to ta vidlička ale nepatří. Tyjo, co se to stalo? Grendo, moc se ti omlouváme. Neměli jsme tě vyšachovat. To nevadí. Na flirtování musím fakt máknout. Pojďte, zbaštíme jim.